Pěst nejzašího předělu. Pěst už není pěstí. Není podstatné myslet na pěst. Umění Tatičůen jako pěst nejzašího předělu demonstruje sice obranu, boj, avšak v podstatě definuje, není pěsti, není jednotlivé části. Existuje pouze jednotný princip. Celek. Pokud obsahují vše, není nutné hledat a upřednostňovat části. Základním principem je celistvost, propojení, přirozenost. Můžeme brát tajčí jako sport, trénink, cvičení. Avšak můžeme také skrz pohled základního principu prolínání dvou základních sil vnímat Tajčičuen jako něco víc, jako cestu. Akci a reakci. Bílou a černou, silné a slabé, oheň a vodu, muže a ženu. Vidět neustálé plynutí času a změn světa přijímat život v plné síle obměn. Tak jednoduchý a tak složitý princip. Tak šťastný a tak bolestný. Komplexnost a krása tchajti mě obdařuje komplexností a pravdivostí okamžiku. Úplná skládanka pucle světa a existence skrz elementární pohyby napojené na celkové soustředění a vhled bytí. Cvičme prostě, přirozeně, jednoduše a uvolněně. Zbavme se tlaku času. Buďme teď a tady. Užívejme si ten okamžik. Užívejme si prostý život. Existenci.